Příběh CMC Graduate School of Business se začal psát v roce 1991 založením první manažerské školy v Čechách s programem MBA. Výuky se účastnili přední čeští i zahraniční lektoři a manažeři. Zároveň se stále měnícími se potřebami vzdělávání přicházíme na trh se stále novými programy a přístupy. Současně se však opíráme i o více než 20leté zkušenosti s manažerským vzděláváním. Nabízíme jak krátkodobé otevřené kurzy, tak komplexní rozvojové programy a jazykové vzdělávání. Soustředíme se na konkrétní potřeby firem i jednotlivců a připravujeme pro ně témata, která korespondují s jejich potřebami i oblastmi působení. CMC nabízí rovněž i programy akreditované Ministerstvem školství pro manažery, obchodníky, mistry i personalisty. Jsme tedy schopni pokrýt vzdělávací potřeby manažerů všech úrovní řízení a velký důraz klademe na propojení teorie s praxí. Pořádáme pravidelná setkání personalistů a ostatních manažerů se zájmem o vzdělávání a ostatní témata z manažerské praxe. V případě zájmu jsme schopni zajistit zpracování žádosti o čerpání dotací z evropských strukturálních fondů. Jazykové vzdělávání zajišťujeme unikátním výukovým systémem DiNet, založeným na principech neurovědy a přirozené metodě učení. Angličtinu tak učíme bez gramatických pravidel a seznamu slovní zásoby, zároveň však s individuálním přístupem ke každému studentovi. Velmi nás potěšilo umístění naší společnosti na 3. místě v soutěži Firma s otevřenou náručí, která ocenila podniky ze středního Polabí, které umožňují svým zaměstnancům slaďovat pracovní a rodinný život.